Dovedete si představit, že vypadáte o 10 let mladší? Jestli ano, tak to máte víc jak z půlky vyhráno a o ten zbytek se můžou postarat tyhle beauty rukavičky z čistého morušového hedvábí, které slouží pro vyhlazování vaší tváře. Mé jméno je Lenka Jehodová, je mi 45 let, jsem lektorkou obličejové jogy a masáží a jednoho pošmurného rána jsem se probudila na hedvábném polštáři, který jsem si koupila z toho důvodu, kdy jsem se dočetla o úžasných pěstících vlastnostech hedvábí. No a jak jsem tak ráno na něm ležela, tak jsem nemohla odtrhnout svoji tvář od toho úžasného materiálu, který tak jakoby hladí, dokonale klouže a napadlo mi ušít si z něj rukavice pro masáž obličeje a vyhnout se tak nepříjemnému umaštění, které vždy provázelo moje masáže. No a já se začala každé ráno s nimi. Ušla jsem ty rukavičky, teda ne já, ale moje kamarádka Švadlenka, a já se s nima začala každý ráno masírovat takovou unikátní masáž, takzvanou masáž ranního slunce, a oni se dostavili výsledky. A ty výsledky byly tak markantní, že se mi okolí začalo ptát, jak to dělám. No a já se rozhodla si to nechat pro sebe a šířit to do světa. A začala jsem tyhle rukavice vyrábět. A co s nima jde dělat, jde se s nima jen tak lehce pohladit a uvolnit napětí v kůži, jde s nima vyrýsovávat dolní čelist, jde s nima zvedat vaše tváře, kde s nima vyhladit vrásky na čele. Já sama jsem měla hlubokou rýhu mezi obočím, kterou jsem se díky speciálním hmatovým technikám, kterou jsem díky tomu odstranila. Dá se s nimi dělat spousta úžasných věcí a ty vás ráda naučím v kurzu Luxmaru. Jehož součástí právě tyhle rukavičky jsou. A to vše je k mání na www.luxmaru.cz. A já se moc těším na viděnou s váma v kurzu anebo u dalšího videa, ve které vám budu představovat různé techniky, nejen masážní, ale i z obličejové jogy. Takže děkuji za pozornost, mějte se krásně a ať vám to sluší. Ahoj!